Kdokoliv vymyslel pondělí a doufal tak v postupnou zkázu lidského rodu, nepočítal, že zasáhne Liga na ruby. Do dnešního dílu dostali povolávák Pavel Hartmann a Michal Kvasnica. Čau, Ahoj. Ahoj. Každé pondělí v 18.00 eSport.cz YouTube podcastové aplikace Liga na ruby. Poznáte ji podle toho, že jdeme přímo na věc. Jan Bořil, velký návrat do sestavy o víkendu. Kvaso, jak se ti líbil? byl se mi moc, protože když jsem ho viděl na jaře za Bčko a v té poslední době na té nižší úrovni, tak už jsem ho viděl spíš jako Stanislava Teclav v rezervě, jako mentora, nějakého motivátora. Nemyslel jsem si, že při té kvalitě soupisky Slávě se tam ještě objeví, ale na druhou stranu musím říct, že Baník mu to teda hodně ulehčil. Takže počkej, takže ne, ty říkáš teda, že to, ty jsme mi zkazil velký teda comeback, jako já. Ja? Ne, eh, comeback super, všechno no. dobrý, uh, protože byl vidět, byl cítit, vyhovuje mu to podle mě v té strojce stoperský, protože kdyby hrál toho wingbacka, to už asi v těch nárocích slávě by nedal, mm -hmm. stejně tak i ta čtyřka by byla jiná na kraji, Tady si mohl z levýho stopera útočit, Baník ho nechal, uh -huh. Baník uh, málo presoval, intenzita podle mě špatná. Takže pro něho ideální soupeř, ale nechci to zlehčovat, protože víceméně založil gólovou akci, uh -huh. měl tam krásnou střelu, takže jen tak dál. Pavel Trpišovský vlastně o Bořilovi řekl, že tím, že ho bere jako 100% zdravýho hráče, tak má další jako díl do skládanky případné sestavy. Uh, vydrží to celou sezónu? No to je otázka, protože on dva roky nehrál a uh, uvidíme až ta opakovaná zátěž, jak to koleno jeho vydrží hmm. a já bych souhlasil s Michalem, protože nepřeceňujeme tenhle ten zápas, protože stoprocentně jako se zlepšil pohybově oproti Jaru. Já ho viděl taky v tom derby, kde byl spíše proto Bčko velkou přítěží a ne posilou a tentokrát ten pohyb byl, se mi líbil, byl v pořádku, No, ale neměřme to nároky baníku Ostrava, protože baník včera opět podal výkon, za který já bych ho vyplísnil, protože... Tak pojď vyplísni. No ne, mně se nelíbí, mně se nelíbí dlouhodobě ta hra, když je moc roztažena. A baník si dá dopředu Almášího, teď na něho budeme nakopávat balony, ale on když to sklepne, tak než tam ty další doběhnou, tak je polovina dne u konce. Mm -hmm. o, takže to nemá prostě takovou tu návaznost, protože když chcete hrát rychlej fotbal, což se dneska musí hrát, tak musíte být blízko u sebe. A ti hráči, když já vidím, Baník Kostrava ten vůbec nepumpuje dopředu, tam bych je vyhnal byčem, ty stopery, nebo já nevím, učí je to, neučí je to, nevím. to, neučí je to, to kvaso. My jsme se o tom bavili s Pavlem nedávno, v kuchyni jsme spolu sadili a bavili jsme se. Myslím si, že je to Nechci říct, že neučí, ale nevím, jestli je to umí naučit. Jestli bavili jsme se o tom pověstným slovíčku drill. O tom to prostě je. A já nevidím Baník, jak říká Pavel, za rok a půl žádný progres. Jo? A říkal Pavel, měřme bořila měřítkem Baníku. A Baník je jako druhou sezonu po sobě pod průměrným ligovým manšaftem. Ono to zní hrozně, ale až jako zápasy proti Spartě, proti, dejme tomu, Olomouci, která aspoň má intenzitu pohybu, presím nějakou šablonu, ti proti plzní samozřejmě, ti ukážu, jestli ten Bořil fakt je na tom dobře. Je to o, o vteřin a to jestli ti český hráči, a teď nemluvím jenom o baníku, protože se viděli bohemku a to mi takhle vstávali ten zbytek lasů hrůzou v <laughs> hlavě. Co, co, si zkouším představit? No, to si zkus, <laughs> protože jsem říkal, já vždycky u té televize, vždycky já to sleduju, kluk se dívá na Premier League, já to mám vždycky simultánně Českou ligu Premier League, takže uh, on mi vždycky uh, říká, tati, já tě trošku litu, že na tohle musíš koukat, protože právě my se bavíme hodně o té taktice. A tam neexistuje, aby jakýkoliv Laton třeba hrál na tak velkým prostoru, jako hrála Bohemka. Teď ona si tím prohrála i evropský pohár z Bodoglim, když jsem to sledoval. A já jsem si třeba myslel, když jsem se Předtím sledoval Bodoglin, tak jsem se díval, jak útočí, jak, jak bránějí, Já jsem si říkal, tam by se šlo dobře chodit. No, ale musíte... Jako do, do, do jejich obrany? nebo? Do jejich obrany, mm -hmm. no, protože tam měli obrovskou mezeru před středníma stoperama. Já jsem si říkal, že by se to dalo dobře využít. Mm -hmm. dostat tam, Dostat tam míč nebo tam jít nějakým náběhem. No a hlavně jsem si říkal, nesmím Bohemka umožnit právě, aby oni mohli rychle kombinovat. Což uděláš jako tím, že prostě stáhneš ten prostor. Jo, Ale to ti hráči se musí učit. A když jsem viděl včera Bohemku, jak hrála v uh, udějících. No, tak... tak ti stávala pleš. No, tak jsem si leštil. Ale pro mě ještě, Pavel Hapal po tom zápase v Edenu jako nebyl nějak, ten se nehroutil z toho, ne? Nehroutil se, říkal, že tam vidí herní progres, nejen teda v tom včerejším zápase, ale obecně. A tyž, uznal teda, že. Že to viděl ten progres? Uh, ne. Hmm. Ale vzpomněl jsem si. Pavel říká hrát u sebe Slavia na, na nou kampu. A Michal Friedrich, jestli se nemýlím, byl v sestavě. Takže on to umí hrát. On by to uměl hrát. Jo, stlačit to na pár metrů, ta Barsa se tam nemohla dostat tehda. Tak, ale jenom to do nich do dostat. No a když jsme u stoperů, tak uh, vím, že rezonuje jméno Pojezný tam u vás. Zasvětně do toho, no. <laughs> zasvětně do toho. Karel Pojezný je dle mého názoru stoper pro zahraniční soutěž. Jo, je, má smůlu v tom, že v Česku, když to řeknu blbě. Baník ho, když to trošku přeženu, zázrakem vykoupil z hlavy. Zázrak říkám protože neskončil už tehdy v nějakém aha, velkou klubu Slavě měla na radaru, tehdy dala přednost Denisi Halinskému s příbrami. Mladá Boleslav tam byla a tak dále. Je to pro, pro mě to je Normálně rád, když ho dáš do nizozemské ligy, si myslím, že tam bude výborný, technický, levák, chce hrát fotbal. To se líbilo třeba Pavlu Vrbovi. Mm -hmm. Jasně, on má jiné nedostatky. Soubojovost občas, i když ve hře hlavou se zlepšil, není sprinter, jak to máš Vlček, mm -hmm. ale taky udělal pokrok a já pochopím, že e, trenér přes léto si udělal nějakou svou e, hierarchii stoperu, pojezdnému nepomohlo, že byl déle na euro, za, zařadil se později a podobně, a že začal prostě hrát David Liška. Normální, to je fotbal. Ale když ti David Liška vypadne a máš ty posty zdvojené, k to baník fakt teď to má dobře zdvojené, má zastupitelnost tak ty tam dáš přes nohu Michala Friedricha, přitom všichni čekají na to, jak ten kluk se teda ukáže. Měl jsem i info, že tam dojeli na něho zahraniční skauti, tak se ho nedostali, nedostal ani minutku, ale dobře, to je prostě fotbal, jenom to nechápu to myšlení a ukazuje to na to, že Pavel Hapal přišel jako bránit. On samozřejmě věděl, že Slávě zatlačí, to je normální, ale volbou Michala Friedricha, volbou Bitryho, volbou Blaška, tedy těch jako důraznějších takových těch tvrťáků, naturelem, upřednostnil jako spíš hraní na 0-0, než aby se snažil něco vytvořit. Protože i Pavel říkal, neudrželi balony vpředu, protože nedoplňovali jasně, ale oni tam ani nepřišla přihrávka přes řady, to jsem neviděl teda ani jednu, to, co umí pojezdný. Takže v tom, v to, v tom je mi to líto, jo? místo, aby se snažil hrát fotbal, přijet tam hrát jako dobře, m, trošku aktivně, nebo ten kluk čeká na tu šanci, tak za, neříkám, že to Friedrich jako nezvládl úplně, ale to myšlení, i když já si vzpomenu na slova Lučka Mikloška, na slova Václava Brabce, tak jako mladý a dobrý, když to půjde jen a nebojíme se teda dalších prodejů, nechcem ty hráče předržovat, tak tady mají kluka za neví mili, milion, euro eur hodnota a vy se ti nemá ani minutu. Pojďme ještě k tomu Hapalovi, jak dlouho, já se vám takhle blbě, jak dlouho mu to bude ještě procházet? Ale... Eh, protože... Ty dostáváš mě, dostáváš. No, no a tak O toho jsme tady... uh, já si myslím, že oni. Přete si doma... 300 km? Jako abys... Doma budou silní, jo? tam ti pomůžou fanoušci a ta kvalita toho kádru je uh, oproti třeba českým budovicím, který je teď čekají, vyšší. To znamená, tam to vždycky podle mě nějak tady s těmi mančafty ukopou, uhrajou tou silou, tou individuální kvalitou, ale z nějakého, z nějakého dlouhodobého hlediska progres, jestli tam nepřijde ani herní, ani teda individuální hráčů, jo, tam uh -huh. já nevidím, kdo se zlepšil za rok. A v sestavě jediný mladý kluk, to je Matěj Šín. jinak to jsou všechno kluci jako zkušení, takže nevím, přijde mi teď Luděk Mikloško, že už jenom tady tím tou volbou včerejší té sestavy, že, že, že ustupuje od něčeho, co chtěli nastavit při tom spolu. Mikloško hapal, když přišel v říjnu 22, vybrali jsme si Pavla, protože umí pracovat s mladými hráči, proto, to neřekli, ale proto si nevybrali nebo nechtěli třeba Martina Svědíka, o kterým oni si myslí, že neumí pracovat s mladými hráči. A umí nebo ne? Martin Svědík, tak spousta kritiků řekne, že ne, protože jich tam moc není. Na druhou stranu, prostě když ti staří mají lepší výkonnost, tak dělá s nimi takovou práci ve Slovácku, mm -hmm. tak já na to proto nemám jako jediný argument proti. Mm -hmm. Ke slavě, ještě zpátky, Pavle. Nemáš pocit, že ten největší rozdíl zatím mezi tímhle týmem a týmem z minulý sezóny je ten, že. Trpišovský teď dovede vyhrávat i ty v úvozovkách jako hnusný mače, protože proti té Ostravě to taky nebylo jako žádná teda hit paráda, ale tři body. No, jsou tři body a jsou to hlavně zasloužené tři body. A mně se tam u Slávě se mi líbí, že prostě tam je vidět u toho trenéra koncept. Jo? Že víme, že ty situace se tam budou, ty kombinace se tam budou třeba opakovat což u žádného jiného českého celku nevidím. Ani u Sparty? Ani u Sparty. U Sparty to nevidím, protože Sparta umí hrát to svoje 3-4-3. Do, jakoby to srovná. Sparta neumí hrát do plné obrany, což se ukázalo i chvíli v Teplicích. Se to ukázalo. Neumí to hrát, protože tu, tu Právě do té plné obrany potřebujete tu souhru, tu kombinaci souhru několika hráčů. A to se musí právě trénovat, drilovat, vyžadovat od těch hráčů, protože eh, ani, ani Hálan si nemůže si ty dělat, co, co chce. Teď si to udělal, jednou si to zkusil. Dělat, hmm. Pepe Guardiola za ním hned přišel o poločase a ho před televizníma kamerama. Má třeba Trpešovský výhodu v tom, že ten kádr Slávy je takový víc jako variabilnější, že ty kluci můžou hrát jako lec, kde vy třeba Oscar nebo teď Provod, který se vlastně jako velký comeback taky jako vlevo. No je to krásný, protože uh, ve Slávě si myslím, že jsou i dá, nejdál s tím uh, scoutingem a že přesně oni vědí, co budou hrát a co na který post uh, potřebují toho hráče. A samozřejmě, že oni potřebují při té velké rotaci těch hráčů, teď nemyslím v sestavě, ale na těch jednotlivých postech, že oni během zápasu prostě rotují. Že jo. A, a protože pro toho soupeře je to minčitelný potom, jo, a ty získáváš takovou zbraň, tak proto šran začne, já nevím, v útoku, pak se stane na pravého beka. No to je vůbec přijde, No. A, ale může to hrát, hmm. protože ty hráči ve slávy. Uh, mají splněný základ, že umějí vlastně v tom základu umějí všechno a ještě mají nadstavbu nějakou svojí. Jo? Mm. Což uh, u Sparty třeba, já nevím, asi se k tomu dostaneme, jo? dostaneme. Ale, ale když si vybírám hráče do Sparty, tak musí umět útočit a musí umět i to gro bránit. Za fajery to umí. Zafiry se kupovala z Velslávě vlastně jako desítku a teď hraje defenzivního záložníka, nebo jakoby defenzivního záložníka. A líbí se mi, hraje, to, hraje, hraje dobře, právě i dobře, dobře brání. Teď Trpišovský mu dokonce dal v tom prvním utkání s Dněprem, tak mu dal skoro osobku mm -hmm. na toho jednoho hráče. A u něho nevidí, že by voferňoval nos nebo že by to neuměl zahrát. Jo? On to umí zahrát, ale proto, že má správné návyky. A když si toho hráče uh, koupím a vytipu se správnými návykama, tak mám z poloviny ráno. A druhá věc je, že už dneska přijde do, do Slávě, tak ví, že bude náročně trénovat. Že tam to prostředí je tak náročný, ta konkurence, a to je dalšího Trpišovského velký plus že tam udělá právě tuhle tu náročnost. Že neexistuje, aby hráč prostě kdy ho postavíš na pravý bek a on se ti řekne urazí, nebo to, co se Čvančera udělal, jakoby Priskemu, což tam zasáh Priske taky správně loni na v Pardubicích, kdy uraženě jako ho vystřídal a co. Hmm. Jo? Když probíráme ty jména slavistické sestavy, dovolte mi ještě se vrátit k Bořilovi, protože mě ten comeback fakt přijde jako dobrý, chci mu poslat nějakou lásku. A zajímá mě k vás, jestli si myslí, že to je takový typ, nemyslím teď fotbalový, ale takový jako osobnostní typ, který možná Slávě přesně potřebovala. Takový trošku jako. chyběl jim ten hajzlík Olajinkovského typu nebo tak něco. Jestli... Možná těch jeho pár procent chybělo loni k tomu, že to nedotáhli, mm -hmm. protože když se bavíš napříč ligou, tak s klukama z jiných týmů, tak ti řeknou na první dobrou, když se jich zeptáš, koho nejvíc nesnášíš z ligy, tak o sedmkrát z deseti ti řeknou Bořila. Nekecej, je až tak. Je neoblíbený, protože tě prostě štve během zápasu. Je to ale dobrá, dobrý Je to skvělý pro ten tým, pro Slávy tak jenom si podívejte se, jak včera chodil do souboju. A to ne agresivně, ale ze zdravou agresivitou. Spevněný. Baníkovci odpadávali. On tam vyhrál dva, tři souboje, tak takový, co byly 50-50. Všechno vyhrál. A to, to samozřejmě to pak nakazí vedle vlčka. Jo, to pak Okbu, to je teda samostatný případ. Je Aha. to taky. E, za má taky v sobě. Takže ta, ta natura nátura stoprocentně chyběla. Lídr, on i mluvil Jindřich Trpišovský, že v létě se s ním domlouvali na nějaké minutáži. Nebo na nějakém vytížení. Takže on asi byl srozuměn s tím, že nebude hrát všechno. Já si dovedu představit, že teď třeba nebude hrát tři týdny jo. nebo po minutkách, že mají nějaký plán, ale. Třeba Tomáš Smola musel skončit přesně tady s tím zraněním a říkal mi, že Bořil, tyjo, teda podívej se, když jsem s ním před rokem dělal rozhovor, bořil má to samý, to bude těžký. Myslím, že Laco Takáč, tak mu nějak rovnali teď tu, tu nohu, těžký návrat. A jako po třicíce tohle. Toho, po jako třicíce. tohle byl... a on teda mně se nelíbil už na tom posledním euro, už tam jsem si myslel, že to jde tak trošku dolů, hmm. takže klovou dolů, hmm. takže dva roky pauza. Ještě k té konkurence schopnosti vlastně všech hráčů trpišovského kádru. Pavle, jak se ti líbí, jak je teďka tam srovnaný útok? Inženýr Rurečka konečně gol teda proti Dnipru, bezvadný, pak vyběhne proti Baníku Tyžany a, a, a chytil a Tyžany vlastně za dva poslední zápasy šest bodů. Já tě ještě promiň, musím zasvětit do já jsem se do něj jako dost zamiloval, protože já mám rád ty, ty typy hráčů, který přes nějaký zjevný, jako technický nedostatky, tak uh, jednak na nich pracují a jednak se dovedou prosadit něčím jiným. Uh, Mně se ty žany i s Chytělem se mi oba moc líbily. Uh, Je to tady. Jako, uh, se mi líbily v tom, v tom utkání. Uh, tyžany obrovská síla, ale pozor, je to elastická síla, není to typ kulturisty, typu, kdy český hráč si myslí, tak teď si zalezu do fitnessu, dělám si kulturistickou sílu a pak mi to začne překážet v tom pohybu. Což už tady taky bylo, já si myslím, že Adam Hložek teď na tom musel zapracovat ve Verkusenu, že předtím Sem, nelíbil se mi ten jeho pohyb, protože bylo to takový strnulý, neelastický, ne, nepružný. Promiň, že tě předušu fík tady Tomáš, mluv, voleš, o Tomáši to Holeši podobným, že Taky Tomáš musel, jako musel vlastně schodit jako no. nějaký ty, já klidně řeknu jako nepotřebný svaly, protože to fitko jako svádí k tomu. Tomáš no, Halas to no, samé. Musí se tohle, to, to, tohle se musí mm -hmm. dělat hrozně opatrně a hlídat se to a dělat se to opravdu s odborníkama. A ještě k tomu Tyžanimu, dneska ten útočník, ten urostlý, ta devítka, tak musí umět vlastně taky všechno a hlavně musí být pracovitý, což u těchto hráčů někdy býval problém. Ale ten Tyžany se mi líbil. Byl, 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 byl opravdu pracovitý, o no to, to nemluvím, ten to má, jakoby, tento má ve správném návyku. Já když jsem chytil a viděl, prvně v Olomouci, tak on byl předtím dlouho, dlouho zraněný, já ho neznal. Pak jsem ho viděl v nějakém zápase, hned jsem si ho googlil, a říkám, to, že jsem ho neznal, takovýhle hráč hráče, mm -hmm. s takovýmhle předpokladama. A to, to, jsem si říkal, jo, tak jsem si vygooglil, že měl těžké zranění, vlastně kolena, že se potom dostal, tak to už je známka, toho, že ten kluk umí překonávat překážky, že je odolný. No a teď bych mu hrozně přál, aby se jednak dobře adaptoval tady ve Slávii a aby, protože si myslím, že může poskočit ještě výš, tam jsme viděli, jak Trepišovský už říkal, když ho kupoval, že... Chytila, teď myslíš. Jo, mm -hmm. jo že vlastně umí dobře hrát i k bráně, což včera dokázal třetím gólem. Jasně. Jo, to bylo jeho, to hmm. tam právě nesmíš být papíry, hmm. tak on si prostě nemá takový svaly jako ty ženy, že jo, protože je jiný somatotyp, ale prostě <laughs> vidíš tam, že pracuje na tělesným jádru, že to tam je v pořádku a ve Slávě si myslím, že hodně na tom pracují. Ve Spartě už teď taky, tak, tak musím je pochválit, že ta kondice se zvedla, i když zase to zase... No vidíš, po, Po, vidíš. Po, po, to po, tom, co byli předtím za trenéra tak to zase nebyl až takový problém to zvednout asi, jak jsem tak pozoroval, ale... Dobře. A toho mojí, jsem se na to jednou ptal, říkám, ty, jo, ty, ne, ty nejsi hora jak Honza Koller, v čem je tvoje síla zádek bráně? Dneska se tomu říkám moderně oplotit balón, on říká, dělal si z toho srandu, říká. Já jsem hrál od 15 let ve Skalce někde na Prostějovsku i se staršími kluky futsal, jo, zádek bráně no, no, no. na té hrušce pod podrážku a čekáš a famozně. A všichni protihráči teda, nebo ty taktické přípravy jsou, ti trenéři, nelep se na ně, jo, nech si tam ruku, aby se no, no. kolem ten stejně to umí udělat. No, protože ona když takhle seš, tak se musíš vlastně, já jsem hrál fotbal taky, jo, takže to byla, to byla a měl jsem celku dobrý držení míče nebo tak, takže jsem si vždycky to tělo, i když jsem byl malý pivo, tak se musíš jakoby položit na to obránce, natačit se, jako abys tam měl tu váhu těla Naškl... tak Naškl... tak šklidu. Jednou jsem se ještě ptal Boba Páníka na tohle, když protože to měl třeba dobrý v baníku da Diop. On to nebyla žádná hora svalu, jak ty ženy. Ten byl 1,80 m, maximálně něco přes. Fantastický jako zády k bráně. On jednou Bob Páník říká, no, protože on, on, on je chytrej, on nejde do bránce zády, ale bokem to je jak od desky. Neodrazí se to od tebe, jak balon od desky. Na, nechá si to na šajtli, tu přihrávku. Je to takový, jsou to takový detaily, které tady ti kluci umí. Ty jsi předpokládal, nebo ty jsi říkal, že se ty žany ve Slávě chytne, že to tam bude mít dobrý, že bude platný. Čekal jsi, ale ři, jako neříkal jsi, že to bude takhle jako rychle. A ono to zase zpomalí, počkej, on to, to zpomalí. byl zase ten Baník jenom, počkej. <laughs> ne. Takže Baník ono, vlastně tak, on on to nebudeme jako měřítko na nikoho. Jako. On se bude hodit do určitých fázích zápasu, uh, jde nahoru, ale ještě to bude, já tam strašně vidím strašný, ještě rezervu, kam se může zlepšit. Aha. Oproti tomu Mojmovi, který už je vyhranější, taky má, já nevím, 100 zápasů v lize, ty ženy pořád ho beru, že začíná, tak já tam cítím obrovskou rezervu, ale sešli s Pavel říká na začátku dobrou věc. Ono to není jednoduchý hrát s dvěma takovými útočníky. To prostě musí být oba pohybliví, protože jinak hraješ o jednoho míň, proto jsou ty středovky většinou zesíleny. A tady se sešli dva pracovití, takže to Sláví vůbec nevadilo. Naopak zaměstnávali stopery, sbírali druhý balony, byli pořád v náběhu nepříjemní, důrazní. A trenér Trpišák pak vlastně řekl na tiskovce, že Tyžany mu sám řekl, že na jednoho stopera z baníku si sám věřil. Aha. Ale nevíme, na no taky, to by mě zajímalo. To je zajímavý. To by mě zajímalo. No on to, jestli teda říká, že to Hapal stavil, tak, že to jako dozadu to teda zpevně a tohle, tak on to tam stejně jako rozkopal pak ve to, to No to, to, je ten paradox, že Hapal hmm. vlastně vsadil na ty důrazné typy a ten, a gol padl vlastně po dvou, třech soubojích, kde stejně vlastně to prohrál baník. Hmm. Když uh, se bavíme o Tyžanym, uh, o tom, že udělal nějaký pokrok, ale že ten pokrok ještě udělá. Uh, Pavle, v čem je pro tebe Vlastně to hlavní, čím dovede Trpišovský zlepšovat hráče? No, je to tím prostředím, kterým, který, mu, který on tam vytvořil a je to tím, že on rozumí fotbalu. On rozumí vývojovým trendům nebo dívá se na Premier League, na, na Ligu mistrů, kterou si i sám zahrál, že? takže řadu, věců, řadu věcí si tam i ověřil. Ty si vzpomínal na ten Krásný pressing, jaký oni odehrájí na Barceloně. To si myslím, že do dneška je tady nedoceněný a není to dostatečně rozebraný, protože vlastně Slávě ukázala recept, jak může i český tým vlastně hrát na noukampu naprosto vyrovnanou partii. Mě bylo to tím, že oni opravdu tam, když si, já to mám před očima, jsem si z toho dělal i dokonce screeny pro sebe, mm -hmm. protože taky trénuju, takže jsem si z toho dělal screeny a chtěl jsem to ukázat právě klukům, že i to je, to je možný. Ten blok byl tenkrát uprostřed hřiště, na polovině, na hřiště polovině a byl 20 metrů. Všichni hráči a všichni hráči v něm pr pracovali. Ani jeden z toho nevypadl. To je strašně důležité. oni se tady tomu taky v Čechách se tomu hrozně smějí, když řekne, jeden hráč z toho vypadl a tak je problém. Že. A, je to, ne. a je to problém. Mm, mm. Je to problém, protože ty potom, když máš takhle kvalitního soupeře, tak se ti z toho dostane, mm. Že, z toho pressingu. A když se ti soupeř dostane z pressingu, tak je problém. Mm. Protože to už potom tu kvalitu, já nevím, když se ti dostane Barcelona, City a Dortmund, tak to už se z toho těžko dostane. Mm. Uh, ty jsi uh, dostal povolávák a dítě, že jsi přišel. Mimo jiné i proto, že je vlastně po týdnu, kdy se český fotbal jako měřil s Evropou, Sparta nedosáhla na Ligu mistrů, uh, ty si z toho psal zajímavou analýzu, kterou jsem si se zájmem přečet. A klíčem té analýzy bylo uh, vlastně posvítit si na defenzivní chyby hráčů Sparty v nastavení toho zápasu. Uh, já teďka budu ti v něčem oponovat, z pohledu fanouška, a ty víš, jak moc tě respektuji jako fotbalového odborníka, mě vlastně se trochu jako líbilo, že to ta Sparta chtěla zlomit směrem dopředu. Že prostě si v řekli v prodloužení, my nezalezem, nebudeme čekat prostě, nebudeme čekat na penalty, my do toho prostě půjdeme, poslali tam a mladšího a tak. Já vím, že ty hráči pak udělali chybu v tom bránění a tak, ale není to to sympatický naopak počin? Pro mě by to byl sympatický počin v tom případě, kdybys to měl tu odvahu vyváženou zároveň z bezpečnosti. Ty tady hraješ o velké peníze jo? a Sparta není zájmový kroužek, Sparta Praha je tvrdý biznis, tak jako Manchester City a všechny další kluby. Jo? Takže ty musíš, ty musíš vědět, že když budeš hrát odvážně, takže i ten tým to vlastně zvládne směrem směrem dozadu. Jo? To znamená, že když tu hru vysuneš dopředu, tak to je jako v City. Tak City se nestane, že prostě jakmile jakmile ztratějí Ale mít. já ti do toho musím skočit. No. Jakoby, že City to je jasný, to je jako, to je Ale to není jenom City, to je třeba Salzburg, jo. Jo. že I, mi přijde i, jako i, že, že Bodoglin. Bo, bo, jako... bo, bo dobře, dobře, dobře. Bo bo to už se mi líbí. <laughs> to už beru. Dobře, dobře. Jo? Tak se jim to nestane, protože hrajou právě kompaktně. A mě, když Pryské střídal a posílal tam Peška a posílal tam Minčeva, a tak jsem si říkal, proč to dělá jo? u té televize. Protože... Tak tam už borci jednak pletli nohama některý. A... Samozřejmě, no. vím, vím. Pleteš, pleteš, pleteš nohama, všechno vím, ale musí mít na lavičce, právě jsem Sparta Praha, tak musí mít připravený hráče na lavičce, kterými zvládnou ty základní úkoly v dobré kvalitě. Mm -hmm. Jo. Já je tam musím mít přeci připravený. A když je nemám připravený, tak je problém. Takže problém je vlastně ta spíš ta skladba kádru, než to, že Priske potřeboval prostřídat a řekl si, ty já tady mám ty borce, já to spíš musím zlomit útokem. Tak no, si to představuju. Ale my jsme to třeba viděli už týden dopředu, jo, kdy nastoupil Pešek s Minčevem, tak hned se ten ráz se změnil, ty hry. A Kodaň se dostala do potom závěru do strašného tlaku. Jo. A já jsem si třeba říkal, že Sparta si to vyhodnotí, tohle to všechno. A jsem si říkal, Hergo, když se rozhoduje teď no, a hmm. ty tam dáš takový hráče, který pro mě jako nesplňují ty nároky na kvalifikaci ligy mistrů nebo na ligu mistrů. Dobře, uh, ještě ti budu něčím uponovat. Dovedu si představit, že by bylo krásný mít na lovičce prostě ty borce, který ti to jednak chtějí zlomit dopředu a jednak mají tu kvalitu, že ti to oběhají dozadu. Ale když je tam nemáš, co měl Priske dělat podle tebe? No měl si je dřív vybrat, ty hráče. Dobře. to je přeci chyba managementu tohleto. Jak to, že já můžu jít, já chci, Sparta má zapovinnost hrát ligu mistrů. Slávě má zapovinnost hrát ligu mistrů. Tak to beru já protože mají obrovské prostředky. Oni nemají malé prostředky. A Sparta, já si pamatuju do dneška, když tady byl na semináři Erik ten Já jsem s ním potom byl na večeři. Celý, celý den jsme vlastně tady strávili, protože jsem na tom semináři byl. A oni ho vzali, protože to bylo na Strahově. Vlastně tak si do dneška pamatuju, jak jsme tam přišli že jo, a on jenom vykulil oči. Tenkrát byl trenér rezervy Bayernu Mnichov. A on mi oči a říká, no, tak takovýhle areál my nemáme v Bayernu. To tenkrát ještě neměli, teď tam mají supermoderní, nový areál, ale tenkrát ho ještě neměli. Mm -hmm. Trénovali na Zebenerstraße a říkal, no takovýhle podmínky my nemáme v Bayernu. Fakt. Jo, opravdu. Jinýma slovama teda, Sparta podle tebe má veškerý, ne veškerý asi, protože finanční možnosti asi jako těch úplně tak já nevím, no tak jako proč by si nemohl vyskautovat jako hráče dobrýho, hmm. který opravdu má ty dobrý návyky, jak, který ty ještě potom můžeš rozvíjet. Hmm. Jo, tak proč? Teď mají skautské oddělení, já, já nevím, jo, já, jo, hmm. ale prostě beru, beru, to, že díky tomuhle si třeba vypadl z Padlo tady ještě jméno Martin Minčev. Já potřebuji Michal, abys mě do toho trochu jako zasvětil, protože já tomu jako přestávám rozumět. Vlastně nejenom ty. Jako víš ale těch šancí už fakt je dost, si říkám. No mě to ne. taky hlava jako nebere, protože porovnávali jsme ho v s Karabcem. No. Furt se drží v kádru, furt dostává minutáž. Loni měl v Lize slušné momenty, když dostřídával. Ale z dlouhodobého hlediska poměr, cena, výkon, kolik je tady, tři roky třeba. Já vím, že je to třeba, myslím, že on je 2001 ročník, takže de facto je ještě pořád všichni věří, ale já jsem se bavil a jsem se potkal třeba s fanoušky Sparty a ti říkají, jako, a to co Pavel, fanoušci Sparty mi říkají, my dostřídáváme Minčevem, nic proti němu, ale to je kluk pro liberec. A já to vidím jako podobně. Je to no. kluk pro liberec? Já si myslím, že to není ani kluk pro, ne, ne, já nevím, jako já, já, bych s tím hráčem vždycky říkám, já těžko se to soudí, protože my s tím hráčem nepracujeme. Já bych věděl, potřeba vědět, jestli třeba Sparta ho vzala s tím, že ví o tomhle nedostatku jeho při přepínání, při bránění, ale myslela si třeba, že ho to naučí. Jo, to se může stát, jako. můžeš si to myslet a prostě pak uh, si ten člověk přijde a, a zjistíš po, po třech letech. Po, po třech letech bych už to neměl zjistit, že jo? No, tak měl bys to zjistit dřív, ale uh, mně to přijde, že to je ztráta času, že už ten uh, člověk dostal dost času na to, aby prostě se srovnal s nároky, které já bych měl uh, pro hráče z party, a měli bychom to mít my všichni, protože jinak ten český fotbal neposuneme dál. Když budeme mít malé ambice, malé nároky, tak ne, nemůže žerát. Jako Slávia taky udělala omily, ale pak hold Madsen šel pryč, úsor nerespektoval nějaké potřeby, nároky týmu, tak byl taky odejít. Jo? A jenom tady se to pořád drží. Na druhou stranu, já s váma moc kluci nesou, nesouhlasím s tou kodaní a s tím dostřídáním. Já si myslím, že zrovna v tom nebyl problém. Tam se třikrát vybodli prostě na situaci jako snadno bránitelnou. Aut, přímák a 15. vteřina podcenění význera, kdyby šlo, já nevím, o přátelách s domažlicema. Tam a... nebyla chyba úplně u význere. No jasně, pak tam to byla, špatně nab... Tam byla chyba, že krejčí, krejčí nevystoupil, že na toho střelce. Na to musíte být uh, připravený, jo. Já, Wiesner má obrovské nedostatky při bránění, ale v tomhle nejel, nejel sám zdaleka. Ale to je právě o, o tom, že to je o tom tréninku a já nevím proč, e, jestli tuhle tu zrovna situaci to vystupování těch střed, středních obránců, stoperů e, cvičí necvičí, e, prostě to si musí vyhodnotit na spartě. Hmm. E, takže minče je velký špatný. No, ale tak tam zas děl ten gol, dal tu tyčku ale to, že to. Jo, no, no, jo, no, jo, no. jo, to je pravda. Když jsme u útoku Sparty, mě by zajímal váš pohled na Jana Kuchtu, protože před Kodaní dal dva góly Pardubicím, po Kodaní se hned trefil proti Teplicím a to je super. A tohle není nic proti Janu Kuchtovi, já ho beru jako jedno ze, dejme tomu, tří nejdůležitějších hráčů, který dovedli Spartu k titulu v minulý sezóně, ale já jsem si všiml, že on jako dává, nebo takhle, nedává góly silným soupeřům. Loni nedal gól ani v jednom derby, nedal gol, nedal jeden gól Plzni a jinak to všechno nabírá takhle přesně těma zásahama. Pardubice, dva góly Zbrojovka, jeden gól Jablonec. Já furt čekám za ten rok na nějaký velký zápas Honzi Kuchty na fakt jakoby největší scéně. Je to tak? Ne, já, já chci Kuchtu z loňského června z Národňáku, když hrál hmm. proti Španělům, proti Švýcarům. To je pro mě Kuchta v kvalitě. A já jsem psal teda klukům e, během zápasu Sparta kodaň když se tam vrátil, jestli si bavíš tu situaci na tom pravém křídle. Jo, ale tahle to, dozor... to bylo. No, no, no. že, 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 v tom zápase byl nejlepším pravým bekem Spartě A ve, ve od něho taky čekám víc, nějakou nastavbu, kvalitu. E, se mi řeč těla, nelíbí se mi teatrální gesta směrem k Haraslínovi. E, Zase tohle to já... Já, když vidím ten jeho kukuč jako já bych s ním vlastně hrál docela rád, protože víš, jak to strašně chce. Někdy je to. Já jako bořil třeba. Jo? jo, jako beru, ale málo musí, musí rozhodovat tyhle zápasy. Já si to myslím taky, jakoby, že od jedničky Sparty za všechny tyhle peníze, za ten status, který má, já prostě čekám na velký zápas Jana Kuchty. E dočkám se ho? <laughs> no tam záleží, jak se o tom mluvil, záleží na ty, proč je Kuchta, ani Haaland a, a nikdo to nerozhodne už v dnešním uh, době sám. Uh, potřebuješ potřebuješ tu souhru. Jo. Kuchta, měl, Kuchta měl dobrou souhru, když tam byl ten ty tři vepředu. Jo, čvančera, čvančera, Kuchta. Kuchta. Takže to, to jim pasovalo, když to měli, když to měli hrát do zavřené obrany, pasovalo jim to vín, protože Kuchta je náběhový hráč, že Kuchta, Kuchta je nesmírně cený hráč v tou svojí pracovitostí a těma, těma náběhama, ale potřebuje prostě souhru dobrou a já říkám nejenom s těma třema, ale vlastně si s tím celým týmem. Hmm. Když Kuchta tam nedostane dobrou průnikovou přihrávku, tak se tam může snažit co chce a stejně to nedá. Že jo? to je to samé jako, jako Erling Haaland. Taky, když nedostane, jako, ale pořád musí pracovat. Jo? A to ten Kuchta, Kuch, Kuchta, pracuje. Samozřejmě ty jeho gesta, ta, ta řeč těla, tak s tím už měli problémy, problémy ve Slávii. S tím bojoval Trpišovský. No. To je kuchta. Sparta udělala stejně jako v Jablonci v Teplicích několik změn. Tentokrát teda vedli spíš k horšímu David Pavelka po devíti měsících. Jak jsi to, jak jsi to hodnotil? Tak hodnotil jsem to tak a chci předeslat. Davida Pavelky si nesmírně vážím toho, co dokázal i jako, jako člověka. Protože je to nesmírně inteligentní kluk hráč, prostě opravdu si ho vážím. Ne, jak se říká ve čtyřech dohodách, neberte to osobně. Nic si neberme osobně, beru to jako prostě z pohledu hráče z party Praha. Když oznámili, že bude hrát David Pavelka, omily mě, myslel jsem si, že je to vtip, takže jsem si to pustil na tom, na sportu. Jestli je to pravda, byla to pravda. Já říkám, proč se Sparta oslabuje hned na začátku. Protože dnešní post ve středu hřiště. Já vím, že to není, no, pojde. No, je to prostě dnešní, to je střední záložní, mm -hmm. je nejdůležitější post v dnešním fotbale. Proto dá Chelsea za Kajseda 115 milionů liber, nebo nevím kolik. kolik proto za DZ, proto dá, proto, proto dá. Za Enza Fernandeze, proto dá Arzená Arteta, za Declan Rajse 105 mega, udělá z něho nejdražšího hráče v Anglii. No a teď my tam postavíme Davida Pavelku, který už ty schopnosti, vlastně už to má dávno za sebou. On i řekl sám, že byl překvapený, že vlastně hrál. Jo, tak. Jsem si říkal, ty potřebuješ hrát, jako budeš hrát do zavřenější obrany, že jo, dá se předpokládat, že teplice to, to zavřou a tak, budeš tam potřebovat hlavně rychlou kombinaci, rychlost ve všech ohledech. No a ty tam dáš Davida Pavelku, který už opravdu jeho rychlost nikdy ho nezdobila a teď ho nezdobí ještě, ještě víc. Já se z Sparty znovu trochu zastanu. Vlastně jedním z, těch leitmotivů konce té minulé sezóny bylo, že už to vlastně neměl Priske s kým hrát, že borci byli zatavený a tak. Já si myslím, že je v pořádku v nějaké části sezóny dát šanci nějakým jakoby i jiným borcům. David Pavelka, jakoby, proč ne, v tom kádru je. Ale já bych chtěl teda ještě jako dát trochu jako lásku teplicím, protože mně se hrozně líbí jednak to nový logo, líbí se mi ta práce s fanouškama a no. fakt mě, mě jakoby přijde dobrý takhle pochválit to a ten bodík gratuluju. Uh, jak jsi viděl ty Davida Pavelku na severu? V tom systému 3-4-3 prostě musíš mít ty středějáky box to box běhavý. Bavili jsme se tady provod, Zafiris nebo Oscar versus. Lači dobře, ten, ten by jim ještě stačil, Kajrinen už míň a Pavelka už vůbec. Jo? A bylo to problém i v proti teplícím. Já ti zase taky obrovský kredit, je, je, je to sympatia, fakt fajn kluk, gol proti Brazílii, jestli se nemýlím, mám pořád v hlavě e, za nároďák. Já ti najdu v Lize pět středních záložníků, který měla Sparta třeba přivést jako během léta aby byla by na tom líp Michal Hlavatý z Pardubic na první dobrou. Jo? Zvládne ti ofenzivní, defenzivní roli. Pořád běhá, to je ten moderní typ, jak sadílek. Neměl by problém. Havlík ze Slovácka, dobře, už je starší, ale je to prostě dobrý borec. Mareček z Mladý Boleslavy hraje dobře v Liberci, Červ, Dumbia a, a ti to zvládají obsáhnout ten prostor. David, už taky mě to překvapilo. Chápu tě, prostor pro hráče širšího kádru, no ale ten širší kádr má být kvalitnější. Hmm. V tom širším kádru je ještě takový jedno jméno, který jsme tady několikrát probírali. Adam Karabec, jak ty vidíš jeho vývoj? Nebo nespíš ne vývoj, protože jako David Pavelka hraje, Adam Karabec. Stagnuje ještě víc. <laughs> Já to upřímně nechápu, mě to mrzí, protože Adama Karabce jsem sledoval vlastně od akademie. Vím, jak, i jak v akademii trénoval. Myslím si, že je to hřích, když se dobře nepečuje o toho kluka. A teď vysvětlím, proč. Vždycky ty talenty a ty diamanty si musíme brousit tak, že jsme na ně ještě náročnější než na ostatní. Jo? Tak to je, bohužel, jako jinak to nevybrousíš. Adam Karamec má obrovské nedostatky v dynamice. Dneska bez dynamiky hráč, i který on má geniální myšlení, má geniální předvídavost, prostorovou orientaci, všechno, ale potřebuje k tomu i tu dynamiku, ten pohyb. Jo? Čili to oni v akademii Sparty dobře věděli. Čili a, a, Adam na tom sám pracoval na té dynamice s kondičním trenérem Hašlerem. Individuálně na to pracovali, protože věděli, že to je ten nedostatek a že ho potřebují nakopnout dál, aby pomohl tomu Ačku, ale by pomohl tomu klubu tím následným prodejem. Protože Sparta, pokud mohla někoho prodat, tak byl to Adam, Adam Karabec. Jasně. Pak přešel do Ačka, a bohužel se jeho vývoj zastavil. Adam Karabec není dynamický, Adam Karabec vypadá uh, jakoby bez zájmu, Adam Karabec si stěžoval, že, že nehraje, že nemá dostatečnou vytíženost, ale nevím, jestli vyvinul dostatečný úsilí v tréninku, aby tu vytíženost dostal. To všechno nevím. Z pohledu z klubu a firmy Sparta Praha mi to připadá jako fopa, protože moc takových Adam, Adamů, Karabců tam není. Hmm. Takže spíš to vidíš jako, že se o něj nepečovalo až pak v Ačku. No vidím, tam se něco stalo. Hmm. Něco se stalo, což já, já, jsem, já to nevidím, protože oni mají tréninky zavřený, já se tam nedostanu. Můžu jenom spekulovat o tom, co se dostane ke mně. A myslím si, že v no, dynamice není pokrok. Spíš jo, je tam ještě regres. Hmm. Tak, Zároveň tak těžko nevím. vyčítat něco, nebo z mýho pohledu, těžko vyčítat něco třeba konkrétně jakoby Priskemu, který teda Karabce jako na něm zrovna nestavil, se dá říct, ale vyhrál titul. Ne, tak já to neříkám jako vůči, já to říkám spíš jako, že vždycky to je ten proces, hmm. Ten, hmm. ta systematičnost, jo, jak s tím hráčem, jak s má hráčem a pokud, pokud on pracuje individuálně z, nějakým koučem a daří se to a pak to nějakým způsobem, já nevím, jestli to jestli na tom pracovali dál, no ale výsledek je takový, že, že po Adamu Karabcovi za chvíli pomalování neštěkne pes. No a byli na něho, Pavle, já ho nesnám teda od malé, jak ty. byli na něho takhle nároční v té Spartě? Protože já mám osobní zkušenost ze všech klubů skoro v Česku, kluk nám rozhoduje zápasy, no tak mimo let s čem přimhouříme oko, protože Jem. dává góly. Můžete ti stoprocentně říct, že tam, ve Spartanské akademii se tohle nedělá, že tam tam se opravdu jako tvrdě, a tak teď o tom vyprávěl Šik, že jo, Šik vyprávěl, jak tenkrát vyhráli zápas v Jablonci že jo, a on si myslel, že bude pochválený a, a pak dostal od Martina Haška, který ho tehdy trénoval, tak dostal políčkek, že jo, protože Šik to je geniální hráč ale s míčem. A teď, ten, když hraješ ten zápas, hraješ s míčem jednotlivý hráč. Hraješ jednu až dvě minuty. Zbytek času hraješ bez míče. Kdy ty tím pohybem bez míče si připravuješ, vytváříš prostor pro ty spoluhráče, jednak i pro sebe. Obrovský problém. Adam Hložek musel na tom zapracovat, co mám zprávy v Leverkusenu. Zase, tady mu to stačilo v Český lize. Jo? Jako šikovi šik, šik, taky geniální, ale potom přišel do Lipska a musel se změnit, že Nebo, jo, že... K, kdo z kádru současný Sparty, já se ptám takhle na, na, na do přímo čeře, kdo z kádru současný Sparty splňuje tvoje uh, přísní nároky evropský? Kdo tam je? <laughs> já jsem musím tam je. <laughs> no. Tak, to, to Vytík. musí, musí, musí ještě... Taky být uh, konzistentní. Mm -hmm. Jak tomu říká. Pep Guardilo, mm -hmm. konsistenci. nestačí jednou. No. Určitě <laughs> ještě přijdeš. Ale třeba jako si myslím, že kuchta, kuchta splňuje no, ty, ty nároky Evropského. Myslím si, že když se bude pracovat s Birmančevičem, když se bude pracovat s Lacim, takže ty mají taky mají, ty kluci mají předpoklady. No. To už je dobrá kostra. Jo, je, ale ještě se vrátím, jak to Pavel porovnával s tou sláví. Mluvil o herní variabilitě a to fakt u Sparty není. Oni mají, tam Bořil když se dostával do malého vápna, Vlček ti centruje taky pomalu v malém vápně, přehrál na obrovský riziko, mají sebevědomí. Co má Sparta za, za šablonu v té trojce? Jedině, že kryčí se vytahuje do vápna a posílají tam balony. nebo kryčí se vytahuje k vápnu a on posílá křížný balony na význera. Ale jako nějakou fakt jako variabilitu, kde by se točili posty, ten zafiris, když vyjede ti okbu nebo někdo zasouvá se na stopera, jak se to tam prolíná, všichni v pohybu neustálem, výřivý pohyb, rotace, to mě u Sparty trošku chybí. Hm, Já vím, že je po pátém kole, ale, ale je Slávě jako větší a větší favorit tohle ročníku pro tebe? Pro mě byla už předtím, já, ale já, pro mě byla já, už před minulou sezónou. takže. No právě. Je, je brzo, jako, je, ale takhle. kádr je podle mě kvalitnější ve slávi. Když to vidím, ty jména i včera to taky samozřejmě nebylo úplně ono proti, proti baníku. Prostřídali to některé výkony, bych si taky představoval víc. Matěj Urásek. Uhum. Tak jako musím tu šanci zapačet si chytit víc, podle mě. Ale celá ta šíře kádru je pro mě kvalitnější než Spartianská. Takže z tohoto pohledu jo, Priske ukázal, že je na úrovni asi třeba Trpišovského, když vyhrál titul, že pracuje dobře asi z Ráči, ale já vidím o pár procent výš slávy. Hm, ty Pavle. No já vidím taky o jako momentálně ta hra Slávě je kvalitnější než Spartianská, ale je to běh na dlouhou trať může se toho stát cokoliv ještě, ale záleží na tom, jak tomu Sparta přistoupí, jak si vyhodnotí i tu, i tu nebo to vyřazení z Kodaní, protože když trenér řekne po zápase z Kodaní, že hra už byla jako v některých momentech blízko ideálu. To doslova téměř perfektní. Téměř perfektní, tak u mě tam Takhle vyskočí jako vykřičník, dej si na to Už pozor. Tak neříká to jenom Pavel Hapalový. Jo? Jo. Protože jako já to chápu. Aha. Asi jak on to myslel, že jo. Tak se šofory z toho zápasu, který opravdu z toho diváckého hlediska a z toho všeho to byla fantazie. Mně se to taky líbilo. Teda moc se mi to nelíbilo, protože jsem byl jeden z těch, z komu vypadlo autu, že jo. <laughs> takže, takže jsem si zrovna musel ještě potom po půlnoci to přehrát, to, abych byl v obraze, jak, Vždy. se to, vůbec, jak se to vůbec semlelo. semlelo. Ale podle mě a má ten trenér z Party Islávie hrozný vliv na to prostředí a na, ty, na tu lačku, jakou ty si postavíš. Jako v českém fotbale obecně. V českém fotbale obecně. Hmm. no, teď ty to učou, jsou nejlepší tak ty přeci musí určovat i tu laťku těch nároků. Trend. Jo, hmm. jo mně se tohle to líbí. Ve mně, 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 se líbí, tady se střetáváme já, co by fanoušek, a já přesto, jsem dělal studio tady, tak jsem na to jako koukal vlastně, to byl strhující podívaná. Fakt strhující podívaná. Jsem byl. A ty jako, jako fanoušek no, no, no. Jsem byl, no, a bylo to ale fakt zároveň, <laughs> ti tam, já vi, jo, to je, že super, to je prostě super. deformace, že mě to baví, prostě mě trénování a já taky trénuju, děti trénu že jo, a tak, a mě to hrozně baví. Takže takže prostě se na to díváme jako i těma tím trenérským jakoby myšlením a těma říkám si, nešlo to takhle, nešlo to, jo. A proč to ten Priske řek? Protože Guardiola třeba tohle neby neudělal. Ach, ty kvarně, i, že by ty, adie, ne? jako on ti řekne přesně. Jo, teď už se mi třeba líbilo jako pryské, pryské po teplici. Jo, nebylo tam dostatek kvality a tak dále a tak dále, vyloučení v pořádku, věřím varu a, a, a tak dále. kdo z českých klubů podle tebe pracuje dlouhodobě dobře? Kromě Slávie. pojďme ocenit někoho. No mně se třeba líbí jakoby práce Jilka Folmouci. Jo. On je dobrý trenér, mu akorát chybí charisma z mého pohledu pro velký klub. Mm -hmm. Trenérsky výborný. Mm -hmm. Ty principy, kterými chybí u Baníku, tak já u mi vidím, taky jim to teď drhne. Teda. Ale body mají, nejen body, tak vidíš tam rukopis, mm -hmm. zlepšou se individuality. A... a Juliš se zastavil trochu. Bavili jsme se tady o tom, vlastně, že si říkal, že si by si mohl vystřílet podobný peníze, jako měl ve Spartě, na základě těch bonusů, tak teďka to vysychá. No, teď to vysychá a on teda když on vyschne, tak on není tak platný, jak je třeba chytil bez gólu. To je jako strašně velký rozdíl, protože když to trošku přeženu, tak Luka, Lukáš Juliš bez gólu je pro tým jako velmi málo platný. Velmi Vůbec málo platný. Nechci říct, že hráš deseti, to by bylo jako příkry, ale... Směrem do kombinace, do uhrávání těžkých balonů, do pressingu, jakž tak, s přímou oka, ale oproti třeba Chytilovi nebo jiným pracovitým útočníkům jako velký problém. Takže já od něho čekám goly a nejen já. Jo. Mám paralelu Loní zbrojovka Brno. Ten tým stál, když vezmu ještě Berkovce vzadu, tak vepředu stál na třech hráčích. Spíš na dvou, ale zařadím tam i Aliho, Ševčíka a Řezníčka. Byl jsem tam na nějaký zápas doma. Prohráli s někým doma, myslím, že to byl Jablonec, Znejmeno, ani jeden z nich se myslím, že netrefil, ani Ševčík, ani Řezníček, zahazovali šance. Já jsem se pak bavil s jedním uh, klukem z Brna, uh, fotbalistou off-record a říkám, tak co, jak to vypadá, tak ti, a ti kluci byli naštvaní na ty tři vpředu, že ty góly nedali. A říkám, to je až moc? A, říkám, a on mi říká, jak moc? My 8 nebo 17 brání za ně. A oni ty teda góly musí dávat. Jinak prostě to nefunguje. My jim teda odpouštíme něco, makáme za ně, tak když ten gol nedají, tak jsem prostě na A Byl na a a Lukáš Juglíš je jako taky takový. On ty góly bude dávat. Teď hrajou doma s Libercem, dokonce bych si na to zase i vsadil. Doma bude ty góly dávat těmhle soupeřům, ale je to fakt specifický případ, že on potřebuje mít ty branky, aby. Všechno ostatní člověk přimhouřil a vbral ho jako spolehlivého platného hráče. A jak se ti líbila nebo nelíbila Sigma v Plzni? Nelíbila se mi moc. Trenér, nelíbila se ti moc. moc? ne, čekal bych víc, povedla se jim jedna standardka, pak vypnuli na pět minut, nechali si to otočit. Harakiri taky se stoperama, jako Pokorný se zranil, Lukáš Uraštěl tam nastoupil taky hodný kluk, ale jako je to objektivně nejslabší stoper mi třeba za posledních 5-7 let. A zrovna v Olomouci, Pavel, pamět, zrovna pamětník, Pavel bude vidět, to je Olomouci, to byla líheň stoperu a to se hodně vrátím. Machala, Kovář, Ujfaluši a tak dále, Kovář, Hubník, Zima, Kalas a ty jako Lukáš Vraštil, když řekl Pavel, Václav Jílek, tak já vím, já znám ty jeho nároky na hráče, na stopery obzvlášť, musíš být i konstruktivní, Jemelka Radakovič, ideální duo to bylo. A Lukáš Vraštin mi tam do toho prostě nesedí a s takovým okem, nebo no, vlastně nevím, jestli s okem, jestli má dobrý oko trenér, protože, že si taky nepřivedl jako lepšího stopera do jeho způsobu hry, Protože ty zkraty, které on dělá, Lukáš Vraštil, nejen taktický, ale i ty technické, ty ruky, co teď uh -huh. předváděl červený karty loni, tak to plyne z toho, že prostě na tu nejvyšší úroveň jako nemá. A Sigma chce být v top 6, uh -huh. takže mě tam chybí. Jo, a on přicházel loni po konci smlouvy ze Zlína. A Sigma ho uváděla na oficiálním webu videem, kde se ho ptali, jaký jsi měl další nabídky Lukáš. no říkal, že žádný, že jenom, Luka, že jenom zlý mě teda chtěl asi udržet jinak nic. Já bych teda, byť Sigma, tak bych to vůbec nepustil ven, jo, ale o něčem to taky svědčí. To je blbý, no. To A nesmíme zapomenout ani na svědíků práci na Slovánsku. což je že taky velmi systematická podobný. práce, velmi dobrá. Tam teda průměr jako těch borců v té obraně je 65 let. Tam je 65 let, a let a... což je taky problém, no. to je zase v že na to klub on musí být připraven, tohle by mě asi neměl dopustit. No, ale ale svědíka také ještě ceníš. No, jo, jo. Hmm. No ale právě tak bavme se o tom věku. Že a víš, ještě cením? Je... No. 8. A teď se mi všichni věc no, Já ne. To. Já si cením velmi a tvrdím to, že jeden z nejlepších trenérů v Česku je Martin Hašek. Jednoznačně. Protože vím, jak, jak pracuje. A ale bohužel... I přes to Brno i přes to Brno, to byla chyba. To byla chyba jeho, on to, protože on to tam šel sám změnit a nemůžeš to jít chtít sám změnit, sám v klubu nejseš nic, když budeš mít úplně, chceš překopat, chceš naučit právě, chceš pomoct Ševčíkovi, tak ho chceš naučit bránit a vysvětlit mu, že, že do západu Evropského klubu si nevezmou hráče typu Ševčíka, dokud nespraví to směrem dozadu. Bavil jsem se o tom s jedním skautem, právě, který skautuje pro, klub, pro jeden z velký západu evropský klub. Ten mi říkal, že v životě ho nikdo nevezme, protože tam už nemáš čas, tam už ten hráč, hráč to musí umět a protože ho nemají čas to tam přeučovat. Ty potřebuješ výsledky hned, tam je ta, dneska ta konkurence je taková, že tě sežere. Hmm. Během 14 dnů tě sežerou. Hmm. Musíš umět, musíš hned vyšlapovat. on mu říká, prosím vás, řekněte, vy řek mu to někdo. Já ne, no. já jsem mu neřekl. A když už si udělal tu otočku yes. nebo odbočku no. k tomu Brnu, tak tu historku, co jsem říkal před chvílí, tak to tam ještě samozřejmě Martin Hašek nebyl, protože těm třem by to asi netoleroval vpředu. Aha. Jo, víš, to, jo, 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 to na práci práci jo. dozadu. Jo. Ale když se bavíme o fotbalistech, který si z České ligy jako vykopou, dobrý, já bych to tady neviděl, jenom tak špatný, co teď Tomáš Čvančara, to je docela pecka nádherný vstup do Bundesligy. Já v něm vidím jako dost podobného typa jako Patrik Šik. Mm -hmm. Jsem zvědavý, jak se s tím popere. Mně se teda líbil už dřív, když se vrátil po nějaké té anabázi v Empoli na Vyšehrad takový Machý machírek, namistrovaný až, ale s jakou lehkostí dával góly, takovou šikovskou, tak to jsem si ho jako z... hned, hned elegánsky. Jo, tomu bylo 18, 19 a jako zkušeně to uklízel pravá, levá, dobrá postava, hlava. Pak teda host v Jablonci ukázal, že umí hrát i ve dvou vpředu, mm -hmm. protože potřeboval ho tam Petr Rada napasovat s oblíbencem Martin Doleželem a ono to fungovalo. Takže přizpůsobivý je, protože evidentně to pak fungovalo i s Kuchtou, už jít mm -hmm. trošku na kraj. V Opavě mu to moc nesedlo, tam, ale, zas, ale chápal jsem to, proč ho chtěl Kováč. Jednak Kováč měl přehled o těchto mladých hráčích a on, v něm to bylo. A že mu to nesedlo. Byl tam nějaký zdravotní problém, deset zápasů, žádný gól, já si pamatuju, byl jsem tam v covidové době, on na tribuně se žvíkacím tabákem, ještě to je prostě se žvíkacím ruk. tabákem? No, tak to fotbalisti mají běžně. To je. Fakt. jo? žvejkáte Pavle hodně, jo? Já nežvejkám. <laughs> mladí jo, mladí jo. Tak, jo. Je to cigarety, jede tohle. Ale přišlo toho, no. ve Spartě je, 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 je jako v s čem na standardní, já jsem na ní zvědavý, vstup super, práce bez míče, co Pavle? No, slabina, ale já u něho mám velký otazník u charakteru, protože bez charakteru nedosáhneš ničeho. Fenin začínal taky v Německu s obrovskou pompou, pak si griloval na balkoně a nedopadlo to dobře. A teď už to s ním vůbec nevypadá dobře. Tuhle jsem ho potkal na ulici a opravdu mi bylo smutno, že to s takovým talentem dotáhl takhle hluboko. Já se ale u toho Tomáše, já vím, kam míříš, vím, který typy popisuješ a vím, čeho se obáváš. Já u toho Chancher jako nemám úplně takovejhle jako velký strach a to i proto, že prostě prošel třeba partou, setkal se s lidmi jako Rosický, řval na něj v kabině Krejčí, nebo nevím, jestli řval, ale prostě zažil titulovou sezónu jakoby ve špičkovém českém klubu. Fénin tam šel, že rovnejma nohama z Teplic. Jednak zažili tu kokainovou mediální kauzu, ne? No, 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 no. Sparta smetla, narodilo se mu dítě v, mm. v brzkém věku, takže já mu taky fandím, ale charakter je velký otazník. Já jsem se před eurem 21. ptal pár kluků, rezonovalo téma, co ti áčkaři. A je, pár z nich se mě zhodlo, že ještě, že je ten čváňa zraněný, protože nechtěli by ho moc do týmu. A to teda sejk je taky složitý, ale s, s tím to říkají čváňu moc ne to. Ty jsi s Pavla ale byl podívat o víkendu teďka taky na fotbale na Admiře. Neměl jsem to dělat. Povídej, povídej, vím, že jsi z toho nějaký rozčílený. Jsem z toho rozčílený, protože mě to mrzí, protože ve zkratce to řeknu, šel jsem se podívat na zápas Admira Bečko Budějovic, protože jednak do Admiry mi dáváme nějaký hráče do Rostence, že jo? takže jsem se chtěl podívat, do jakého klubu vlastně choděj. A chtěl jsem se podívat na Bčko, Budějovic, abych věděl, jaký má Honza za podroužek tam a hráče. A jaký tam má hráče? No, hodně, prá hodně práce s nima bude, hodně práce. <laughs> pakej, ale, pakej, ale tam bylo horší, že i ty kluci z té akademie vlastně tam přijedou a pak je tam takový zářez rozhodčího, že to si člověk řekne, no to přeci není možné, oni se jedou takovou dálku, vychovávají je tomu, aby hráli fair play a pak tam přijedou a v nastavení tam byl, šel hráč Admiry do Vápna, tam nebyl ani souboj a najednou rozhodčí pískne penaltu. A já jsem do té doby vlastně nevěděl, kdo to je. Pak jsem se podíval, říkám, že to je Paták. Nepovídej. Michal Paták. Řezník. Je zpátky teda, Mich bohužel no asi pravděpodobně říkali, že teď ho vrátili do třetí ligy, že to měl být snad jako jeho první zápas ve třetí lize, ale to bylo něco úplně absurdního. Tak hroznýho, se hned teda připomněl. Hned se připomněl, že já doufám, že po téhle šanci, kterou podle mě už neměl nikdy dostat, protože to je tak kontroverzní člověk a už toho pochybení bylo v první lize tolik, že neměl nárok pískat ani žáky, nikoho. Přesně prostě. Tak. Nikoho. Jinak ten fotbal nám tady nepozvedneme. Jak je možný, že zpátky? No, to už jde pravdy. podle mě i za Petrem Fouskem. Jako tohle už si musí pohlídat, takový jména no. tam vůbec nemají co dělat. A jasně, výkladní skříň jsou dvě profi soutěže, ale tam to až teprve jako všechno končí. Ta pyramida je od zdola. A to mě, znechutí, aby těma klukama tak taky. Já jsem to... po poločase odešel. No, já, jsem se dím. na to nemohl dívat, neměl jsem na to žaludek, protože ještě předtím tam byly dva sporné offsidy ze kterých jako Budějovice dali gol jednou. No, a říkal jsem si, tak tohle ne přeci, ale hlavně z toho trenérského pohledu, vychovávám do tady toho prostředí, vychovávám i svého syna. To je šílený, no. To je podle mě šílenost. A, a vůbec nechápu, jako, jak to generalita českého fotbalu vůbec tohle dopustí, protože tohle je... Úplně to mimo chápání, Tohle v životě se to nemůže stát nikde v civilizovaném světě. Nemohli třeba tak nějak, i když je to blbost, jo, ale jenom taky mě to jako, nerozumím tomu, nemohli si třeba myslet, že to zůstane tak jako nepovšimnutí tím, že to není v těch soutěžích. To je šílenost, ale dobře, je to je to třetí nejvyšší soutěž je, v Česku. A z takového, prostě už nemůžeš to jméno dát nikam, tak jak nemůžeš dát proského na Ostravsku, nemůže už pískat. Ne, ne. jinak já, mě to taky znechutí, i tu práci teď, hmm. vůbec. Hmm. Borci, úplně na závěr, ještě nějaký ligový téma, který jsme neprobrali, na který se nedostalo, který jsem vynechal, nebo který chcete zmínit, hráč, trenér, moment, něco? No, mě napadá Matouš Trmal. Ježíš, to jsem se doufal, <laughs> já, to která, jo. No. Na druhou no chudá, stranu, jako... <laughs> jako stává se to, A jenom bych chtěl, jako je to teda česká vychcanost, vyčuranost pro proměnutím. Karla Biška celou dobu věděl, co dělá, věděli jste to, ale ano, to... Já, to bylo, že o Portugalci na mistrovství světa to bylo. To a tam bylo ještě on tomu jako tím, já tak přihrál trochu, jak je to, jako trošku <laughs> Jakože vydejchává, nejli ne se drží za kleno, čeká až to hodí na zem, jako dobře, udělal to dobře. Jo, jo, jo tak to bylo, to bylo dobrý a akorát jsem říkal, že jak na to ten trmel nebyl připravený. No, že Byl to byla předtím že, to nastavení. Že, že, to pocenil. Hmm. No a já musím zmínit Láďu Krejčího, který prostě vás vždycky doběhnou ty nedostatky, který, který máte. Jo? Takže on... Spartanského nechci... Láďu. Jo, jo, jo. Spartanského Láďu Krejčího. A, protože je neobratný, že on se špatně to odhad, jednak tu situaci, a jednak ještě se je pomalej, když se otáčí, že jo, je pomalej prostě toho, toho tak, taky uh, limituje. A mě tvé dlouhodobě třeba v tom prvním utkání v Kodani tam zbytečně udělal, jako vyjel na Vavera nebo co, dostal žlutou kartu zbytečně, protože pak dostane druhou žlutou kartu a oslabíš ten tým a nebudeš hrát jako v dalším, v dalším utkání. Ale je tohle druh dynamiky, který se dá ještě nějakým způsobem dohnat? Pro Krejčího. Já si myslím, že dá, když nějakým, no už je to právě, o tom jsme se ještě nebavili, ale je to strašně důležité. ten trénink, ty dynamiky těch dětí opravdu v tom zlatým věku motorického učení, to znamená od 10 do 14 let, který my tady si myslím, že dost zanedbáváme, protože když ve srovnání, když se dívám právě na ty zahraniční soutěže a na ty mladý hráče, teď jsem se díval, mají právě v Salzburku mají vynikající turnaj Next Generation jako Cup. Oni ho dělají pro různé věkové kategorie. Já jsem se koukal na šestnáctky. Vynikající. A tam vidíš, jak ty kuci jak jsou obratní, jak to je takový, jo, jak je tím hezký, míče, sami, takový, sami takový, sami hezký, takový, kum, hezký, A já. já poznám no. prostě, já, já zase svým dětem říkám, vždycky, když je trénu, tak říkám, nebuď jako Čech. Hmm. Buď elastický, jo, to nemusíme, jako, tam to musí být. Protože dneska už nemáte, nemáte na nic čas, aby si, aby mi ten balon, abych se s ním vlastně neotočil krásně, jako nevím. To většinou Afričanů tohle vidíme, to je, jo, v Českou, jo, tu pohybovou kulturu. To je nádhera, ta pohybová kultura, jo? a tohle, tohle, už je těžko Těžko už potom u toho ládi krejčího, i když si někdo bude teď pracovat, tak těžko se to bude vylepšovat. A to je jeho velký limit třeba. Proto už si myslím, protože si myslím, že ještě není jako Halo. v západní Evropě. Dál proto není. není dal. Dál. No a tohle nebyla jako složitá situace na vyřešení, zrovna tohle jo. To nebyla. Hele na toho okbu se třeba nedívá hezky, ale v Almáši si neškrt, jo, hmm. protože je obratný, má ty rychlé kroky, no. ono to teda vypadá, že má dlouhé nohy, protože nosí štulpny dole, jo, ale on jim fakt má dlouhý i tak. A akorát si musí srovnat, má používat kung fu. To je blbě, samozřejmě ty zkraty tam má, no. no. <laughs> Já ale věřím. Poslední sezóna tady pak jde pryč, co? No, mohl by, mohl by proč ne. Kdo ještě bude uh, příští Čvančara? Takhle na první dobrou. Nějaký mladý kluk, který ho neznám, který se vám líbí? Daniel Fila vypadá dobře. Okay, Mně se líbí, no, den, yes. jde z podprtě nahoru. A jak jsem tady mluvil před chvilkou u Julišovi, tak Fila zádyk bráně se strašně zlepšil. Na druhou stranu tak ještě musí uh, intenzitu zvýšit a bez balonu, bez toho se nemůže vrátit do Edenu, ale já v něm něco vidím. Já fandím šoucovi. Aha, dobře. spazně. Protože jsem ho viděl už jako dorostence, a dal jsem se podívat na Sparta Plzeň. Tedy starší dorost a neznal jsem ho a hned jsem si říkal jsem tam, kdo to je a ptal jsem se, protože ten se mi líbil, ten se tam odlišoval od, od všech. A myslím si, že u něho je všechno jenom o té křehkosti i myslím jakoby uvnitř že on potřebuje jakoby důvěru. Nevím, jestli ta je, neznám ho, jenom odhaduju. A to je hráč že... pro evropský fotbal. To má... pro evropský mm -hmm. fotbal. Mm -hmm. Mm -hmm. A když byl v Opavě, teda, tam teda taky, tam se ho museli trošku skrotit, ono obešel dost hostování. Vyhlavě ho vytáhl, myslím, Radím Kučera a tak dále. Myhnul se v Opavě, tam myslím, jednou Pavel zavadil, mi říkal, skvěle, ale museli jsme mu dát se CRS trošku. To si dovedu představit. Teď nevím, jestli to je úplně pravda, nebo jestli si to s někým nepletu, ale v Opavě na stadioně tam mají nějakou ubytovnu a mají zároveň restauraci a on si prý, třeba před tréninkem jako donesl krabičku, krabičku s jídlem a ne úplně jako s nějakým dietním ní Mladý kluk musel si ho trošku srovnat. Sekačku. No, možná jo. Pak si dali nevím. Ž, žvejkací tabák. to byl, to, byl to je jako teda jedna, jedno ze zajímavých zjištění dnešní ligy na Rubě, teda, že fotbalisti teda tohle žvejkají. Já jsem v šoku. To jsem v šoku tak. To vymítíme. No, já to. Nefodou, to je, veš. to je strašný. No. Ne, nebudem končit nějak negativně. Borci, díky moc, že jste přišli. Já se těším na další týden. Díky vám za pozornost. Nezapomeňte na lajky a srdíčka. A budeme se těšit příští pondělí v 18.00 na eSport.cz, na YouTube a ve všech podcastových aplikacích. Liga na ruby.